Anděl. Jo. Revizor pražských podniků dopravku. Já jsem Hanč. Thank you.
Rasa, teď je zralá na rasa. Prosím tě, pěkná je, pěkná je. Zkuste u souseda. Ne, ne, koukni se jí na zuby, koukni se jí do huby. Ano, dnes. A kolik grošů? Hej, hej. Kolik? Opovaž se to koupit, staré. Kolik grošů? To bude drahý. Koukni se na zuby. Na zuby, no, krásný, kupí, dej grošíky. Hej, nemám prachy! Nemám. Dělej! Má stará. Kde máš kapsy? Stará má. Popoviči do frasa, vík ti balí primasa. Kobylku si nekoupil, to si sakra prohloupil. No, příští rok přijďte. Prdla, jdeme lidám. Přijďte. Poznáme!
krutá hlava, už jí smí tancovat na kůže. Já už jí Thank you.